Tento youtuber tvrdí, že Famas je nejhorší zbraň v Counter-Strikeu. Pojďme se podívat proč. Chat, můžete pozdravit na YouTube. Tak to by mohlo stačit, OK, boom. A pojďme na to. Since the beginning of the Counter-Strike franchise, the Famas has always been a great budget option for the CT side. But with the release of Counter-Strike 2, it seems like the Famas is not living up to expectations. So we're gonna go over every reason why the Famas is the worst rifle in Counter-Strike 2. But first, spousta začátečníků, kteří začnou hrát CSko poprvé, tak mají pocit, že Galil je mnohem lepší zbraň než AKčko. A za teráky dost často prostě, já když jsem začínal, tak jsem to měl úplně stejně. Hrál jsem radši Galil než Kalach, protože s Galilem se mi střílelo líp. Ale za CTčka, když hraju, tak nejlepší zbraň, nejlepší volba jednoznačně vždycky byla tlumená M4. Pro začátečníky i pro pokročilý hráče. Tak prostě s M4 a jedničkou se silencerem se střílí hrozně dobře. Ale Famas, kámo, totálně odpadní, s tím musím souhlasit. First, a message from today's sponsor. Chceš získat nové skiny? Vyzkoušej tohle. Stránka Top Skin nabízí super bedny, upgradey, trade-upy, nebo si můžeš dát skinový souboj proti ostatním hráčům. Takhle nic nečekej a použij můj kód 100k pro 40% depozit bonus. Odkaz máš v popisku. First, we need to go over some important stats of the Famas. For a little over $2,000, you get the second worst rifle on the CT side when it comes to damage. The damage is only 2 more than the AUG and 3 less than the M4A4. Next, let's talk about the magazine size. Já nad tím tak přemýšlím, ale ten damage, jako 30 životů versus třeba M4 a 4 33, je to zas tak veliký rozdíl? Je to jako game breaking difference, protože pokud ti tlumená M4 dá 33 damage na jednu ránu, tak stejně potřebuješ 4 rány, jinak necháš 99. Ale pozor, ono vždycky záleží na vzdálenosti a na tom, kam do těla se s tím trefíte, jo. Prostě 30 a 33 mi nepřipadá jako takový obrovský rozdíl. Podle mě ty největší rozdíly budou třeba, ty největší rozdíly se budou řešit právě jako v armor penetration a prostě na různých vzdálenostech. Ale jako tyhle ty čísla, které on říká, tak zas tak sami o sobě relevantní nejsou, nebo jo, možná se pletu. It has 25 bullets in each mag and 90 in reserve. It actually outperforms the M4A1S with 20 bullets in each mag and also has the same armor penetration as both of the M4s. And when we look at the fire rate, it's actually not that bad. The Famas shoots 666 rounds per minute versus the silent M4's 600. But the Famas starts to fall off when we look at the DPS against armored opponents. At any Co je DPS? Damage per second na vzdálenost 100 jednotek? Nebo co je DPS? range, the Famas actually has the worst DPS out of every single rifle in Counter-Strike 2. And Ze všech? Ne, to mi neříkej. this is a major problem because if you're getting pushed on the CT side and you're not doing enough damage, you could cost your team a crucial round. Now it's time to go over the main reason why the Famas is complete garbage. In the current counter... Týpek byl jakože, jo, je to v pohodě, je to docela dobrý, to tady bude mít podle mě AD, jo, jakože Ed, by Famas is the worst. On tady ze začátku jakože, no, je to dobrý, tohle to je dobrý, tohle to je taky dobrý, tohle to je taky dobrý, tohle to je dobrý, a pak najednou, a teď vám řeknu, protože úplně nejhorší prostě. Counter-Strike 2 meta, there is one class of gun that is absolutely dominating, the submachine guns. It seems like every game that I play, the submachine guns are having the biggest impact. But there is one SMG. Reálně jo, je to pravda, kámo. No jako když koupíš SMGčka, tak spíš porazíš full rifle, takže tam máš brutální impact. Samopaly proti pistolkám taky farmí peníze a brutální impact. Samopaly jsou, kámo, totálně game changer, jako úplně. CT side that seems to be better than all of them. The MP9 is disgusting. And when we compare it to the Famas, the MP9 is cheaper by $800. A je to velká pravda. Jako spousta lidí radši hraje MP9 než Famas, včetně mě. To je prostě tak moc lepší. Jenom díky tomu, že můžeš s SMGčkem nebo s MP9 v tomto konkrétním případě běhat, tak už jenom to je tak brutální výhoda. S Famasem musíš být statický. S MP9 můžeš si dělat, co chceš.
This might not seem like a lot, but it's enough to get you a Molly, a Flashbang, and an MP9 for the same price as the Famas. Now, I know what you're thinking. There is no possible way that the MP9 is that good, but actually the MP9 has a faster fire rate, lower recoil, bigger magazine size, the fastest reload time out of any gun in Counter-Strike, and not to mention the movement speed is 240 compared to the Famas's 220. Now, what makes the MP9 even more broken is the fact that every single kill that you get, you make $600. This may not seem like a lot, but it's a big factor when you look at the Famas and it only gives you 300 per kill. Now, personally, I'm buying the MP9 over the Famas every single time, but there is an argument to be made that the Famas is better at medium to long range. But Jo, to jednoznačně. Famas je určitě lepší na long range a medium range než MP9, to je samozřejmě jasný, ale pokud si koupíš MP9 upřednostníš ji nad Famasem, tak musíš přemýšlet nad tím, jakou máš gunu a prostě nepůjdeš hrát long range. Prostě budeš hrát close range. Jednoduchý. Ty určuješ ten souboj, jaký takeneš. Ne gana. as a rifle, it's just not that good. And honestly, it's the worst rifle in Counter-Strike 2 by far. So what could Valve do to make the Famas more relevant? I think one of two things need to happen. One, they need to nerf the MP9 once and for all. This gun has been dominating the competitive scene for far too long, and I think it's time. Jako jo, tady se hodně se střídají mety, jednu chvíli bylo u MPčko v metě, pak se to nějak fixlo, MP5 přidali, MP5 nikdy nebyla relevantní absolutně vůbec. Teďka se prakticky jenom a pouze hraje MP9 a Mac 10 za Tčka, no. A nad tím tak přemýšlím, nevím no, mě to zase tolik nevadí, já nevím jak to prostě vybalancovat. Stejně nejvíc balans jsou M4A4 a M4A1, tam se to jako míchá ty názory, ale jinak u všech ostatních zbraních a ve všech ostatních kategoriích tak jsou jasní favoriti, no. A ono je to těžký, strašně těžký to vybalancovat. For a meta shift. Or two, they could buff the Famas. They don't need to make it the best rifle in the game by any means, but I think there's a couple changes they could make it a more viable option. They could just make the magazine size 30 instead of 25. The reload speed on the Famas is pretty bad. It takes almost 5 seconds to reload every time you're out of bullets. So adding 5 more bullets to each mag would make the gun more useful. Or they could also increase the accuracy of the weapon, bringing it more in line with the CT-sided rifles. What do you think about the Famas? Let me know down below, and while you're there, subscribe. Tady ty jsi mě něco říkal na konci, zvýšit náboje opět, nebo zvýšit přesnost. Mi nepřipadaly zase tak zbytečný, zase tak hloupý. Podle mě by to stálo za zkoušku, víš co, Valve kdykoliv tu změnu můžou vrátit zase zpátky, takže proč ne, hele, byli byste pro nějakou takovou změnu, napište mi do komentářů, nezapomeňte hodit odběr na můj druhý kanál, taky Straty a mějte se hezky. Bye!